Má 33 titulů ze světových okruhů PSA. 12 let po sobě vždy alespoň jedno turnajové vítězství na světovém okruhu a také odehrál 25 turnajů za sezonu, což je rekordní počet. Drží i 17 domácích titulů z 18 pokusů. A ne nadarmo je jeho jméno synonymem pro český squash. Jan Koukal. Honzo, vítej, ahoj. Ahoj. Společně s ním je dnes tak určitě i jeho spoluhráč z týmu Bulldogs Praha, druhý hráč světa a poslední mistr světa ve squashi z roku 2015, Francouz Gregory Gaultier. Hi Greg. Hello. Welcome in our show. Thanks for coming. Jako vždy, úvodní téma nastavuje Deník Sport. Jan Koukal je bez nadsázky Jaromír Jágr českého squashe. 32letý suverén letos získal už po 17. domácí titul a teď vyhlíží i zlato z finále extraligy, které je na programu 21. května. Najde se někdo, kdo Koukala zastaví? Možná tam soupeř, který mě může porazit, je, ale tohle je týmová soutěž, takže když porazí mě, ale nevyhraje náš tým, tak mi to bude úplně jedno. No, nevím, jestli by ti to bylo úplně jedno, kdyby si prohrál. V každém případě rozesmála tě ta poznámka, že jsi Jaromír Jágr českého squashe. Ještě jsi neslyšel takové přirovnání? To jsem neslyšel, všechno musí být někdy poprvé, ale to je hodně, asi Jarda je hodně jinde, to se nedá srovnávat. Gregu, je pro tebe možné vyhrát tolik titulů ve Francii, jako vyhrál Jan tady v Čechách? Vyhrál jsem 6 domácích titulů, ale další jsem zatím nepřidal, protože to není moje priorita. To jsou turnaje světového okruhu PSA, které se počítají do žebříčku. A také není možné hrát všechny turnaje. A já se soustředím na ty opravdu velké. Takže nevím, jestli ještě budu hrát domácí mistrovství, ale uvidím, jak se domluvím s federací. Ale mojí prioritou jsou ty velké turnaje a těžké je to speciálně v únoru, kdy se hraje jak mistrovství, tak velký turnaj ve Švédsku a za 14 dní v Chicagu. Normálně mám 2 týdny mezi turnaji a to se vrátím sem a trénuji. Takže ty normálně potřebuješ 2 týdny na přípravu mezi turnaj? No, v únoru jsou 2 týdny mezi Švédskem a Chicagem a uprostřed toho je národní mistrovství. Takže já musím mezi nimi volit a poslední 3 roky jsem se rozhodl se připravit na ty velké a poslední 2 roky jsem díky tomu vyhrál v Chicagu, což mi pomohlo se stát světovou jedničkou. Takže to bylo daleko výhodnější, než hrát doma o titul Francie. Dobrá, ale právě teď si zrovna ta největší hvězda francouzského squashe, je to tak? No, je tam ještě jeden kluk, Thierry Lenku, který vyhrál mistrovství světa v roce 2004. Takže on byl první od nás, kdo to dosáhnul, a já jsem ten druhý. Takže pro asociaci by není důležité tě přivést na domácí šampionát? Nesnažíš se něco udělat a posunout ten termín? Jde o to, že mezi mnou a Thierrym není žádná rivalita. My jsme byli tréninkoví partneři a spolu se zlepšovali. To chápu, ale měl jsem na mysli, jestli tě národní asociace neskusí přivést na ten turnaj. Samozřejmě to zkoušejí, ale nakonec musí lidé ve federaci pochopit, co je priorita, jestli mít světového šampiona a jedničku, a nebo domácího šampiona. Pro mě je důležitější být tím světovým, protože popularita toho sportu pak roste více. A jsem i častěji v televizi díky tomu, že jsem světový a nejen domácí šampion. A pro mě je to opravdu o tom dosáhnout vrcholu. Myslím, že jsem hrál domácí mistrovství dost, ale teď se musím soustředit na ty největší turnaje, které jsou pro mě důležitější. Jan is smiling, takže možná ty víš něco o tom víc? Co? No to ne, jako nemůžu úplně porovnat, jestli bych měl víc prostoru v televizi, kdyby vyhrál mistrovství světa, protože to jsem nevyhrál, jsem vyhrál jenom mistrovství republiky, takže proto jsem se smál. Ještě se tě chci zeptat na jednu otázku ohledně Jana, možná se zeptám škaredě, ale jak je možné, že člověk, co vypadl z první stovky, vyhraje každý rok alespoň jeden turnaj světového poháru a zároveň je pořád nejlepším českým hráčem?
Já myslím, že Jan se teď soustředí na to, aby vyhrál co nejvíc domácích titulů. Ani nevím, kolik jich chce vlastně vyhrát, ale cíl je asi 20. Takže on dal turnaje PSA trochu stranou a věnuje se těm domácím, což je jiný příběh, než mám já. Ale pak bude jen na něm, jak se rozhodne dál, jestli ještě bude chtít hrát světové turnaje. Pro mě je to těžká otázka, to se zeptej spíš jeho. No mě zajímá tvůj úhel pohledu, protože on je teď mimo první stovku Honza a pořád je schopný vyhrát jeden z turnajů světového okruhu, alespoň jeden ročně. Je to úplně normální, že hráč mimo první stovku tohle to dokáže? Protože když to porovnám třeba s tenisem, tak to není úplně běžné. Musíš si vybrat správné turnaje. Ano, trochu to záleží na turnaji a na jeho velikosti, jeho umístění, ale moc nereflektuje jeho úroveň. Protože on byl již v první světové třicítce a když chce, tak na té úrovni dokáže hrát. Takže klidně může vyhrávat i takové turnaje. A teď už je to jenom na něm. Co a kde chce hrát? Kolik vyhrát domácích turnajů? A nebo se vrátit na ty světové? Je to celé o jeho osobním přístupu a příběhu. Co je Janova nejsilnější zbraň v jeho hře? Myslím, že je fyzicky velmi silný. Je to dobrý běžec, takže čím je delší zápas, tím více jdou na povrch jeho silné stránky. A on je schopný své protihráče opravdu utahat. Takže to si myslím, že umí opravdu skvěle. Souhlasil bys si s tím, že obehráváš své spoluhráče tak dlouho, až je úplně zatavíš, unavíš a pak přicházejí tvé nejsilnější zbraně? No, je to pravděpodobně jedna z mých silných stránek, protože fyzicky na tom jsem dobře a když ta naše hra jako skvošová je vyrovnaná a dojde na to lámání chleba v tom, kdo je na tom líp fyzicky, tak to většinou vyhraju. Ale s Gregem tam běhám jak smyslu zbavený a jeho neunavím, protože tam běhám třikrát tolik než on, takže záleží na soupeři, ale když to je vyrovnaný a ta naše úroveň je podobná, tak většinou tohle je určitě něco, z čeho těžím. A když bych to obrátil, kde jsou podle tebe jeho nejsilnější stránky? Greg má pravděpodobně nejlepší pohyb na kurtu ze všech a squash je hlavně o pohybu, takže jeho s tím se dá hrát. To asi není až takový problém, ale strašně těžko se s ním vyhrávají výměny, protože jeho rozhodit, že by byl mimo pozici nebo že by ztratil balanc a rovnováhu a nějak jako byl trochu rozhozený na tom kurtu, to je strašně těžký, takže on nejenom, že všechno doběhne, ale doběhnout ve skvěši jedna věc, ale strašně důležité je se z těch míčků i vrátit. A tohle on má prostě asi nejlepší na světě, že všechno doběhne strašně rychle, ale ještě než skoro ten úder zahraje, tak je zpátky na téčku a z téčka doběhne každý všechno. Skvěš o tom, že musíš toho soupeře dostat z téčka třeba jednou, dvakrát z toho prostředka, aby to měl třeba o metr, dva dál k tomu dalšímu. Když to uděláš dvakrát, třikrát za sebou, tak vyhráš výměnu. Ale jakmile je soupeř na téčku, tak se ty výměny strašně vyhrávají těžko a Greg je pořád na téčku. My jsme se bavili v zákulisí před tím pořadem a mě zaujala ta délka těch výměn. Co je tvoje nejdelší výměna třeba tak řádově, co si pamatuješ? No, vím, že jsem měl na videu nějakou nahranou, která trvala přes 6 minut, to bylo ve finále v Brazílii s mým kamarádem Rafo Alarconem. A to jsme málem oba umřeli, protože těch výměn tam bylo několik, tam bylo hrozný vedro, strašně to skákalo a nedalo se to ukončovat a on je ještě takovej, býval takovej trpělivý hráč, takže to bylo něco přes 6 minut, ale to je jako extrém. Bavíme se zrovna s Janem o délce jednotlivých výměn. A on říkal, že si pamatuje výměnu, která trvala snad kolem 6 minut. Hraješ občas někdy, ať už pro zábavu, nebo pro to, aby si unavil svého protihráče takhle dlouhé výměny? Může to být taktika, aby si hrál dlouhou výměnu, ale je to taky otázka kvality toho kurtu, jak tam skáče míček. Myslím, že to, co říkal, se stalo v Brazílii a tam je opravdu horko
a velká vlhkost, takže to hodně skáče a je těžší ukončit výměnu. Ale ano, může to být taktika na unavení soupeře. Ale já jsem třeba nikdy nehrál takhle dlouhou výměnu. Moje nejdelší je asi kolem 4 minut a to bylo v Hongkongu s Petrem Barkem v semifinále před několika lety. A opravdu to hodně skákalo. Zároveň to byla první výměna celého zápasu. Ale ano, záleží to na soupeři a na strategii, jak chceš vyhrát a jestli ho unavit. Může to být dobrá strategie jej unavit. Chci se zeptat ještě k tomu, když jsme se bavili o tom tvém místě na žebříčku, který je teď někde kolem 130. Je to tak třeba, protože lidi jsou zvyklí to porovnávat s tenisu, je to tak vypovídající hodnota, nebo tam opravdu působí do toho žebříčku nějaká taktika, že na některé turnaje jedeš, na některé ne, že se soustředíš, tak jak říkal Greg, třeba na něco jiného, ale jsi schopný relativně v pohodě porazit třeba hráče okolo 30. místa? No tak začnu od konce. V pohodě hráče okolo 30. místa určitě nejsem schopný porazit. To asi v dnešní době se to strašně vyrovnává, takže to už ani třeba 10. hráč na světě neporazí 30. v pohodě. Mm-hmm. To je jako, že se mi to párkrát povedlo, tak to bylo spíš po bitvě nebo tak, ale teď i spíš hráče jako od 30 do 100, tam skoro může porazit kdokoliv, kohokoliv. Je to strašně vyrovnaný. Ale já jsem loni byl zraněný a 3 měsíce jsem nemohl hrát, že jsem měl natržený vazy v kotníku, takže jsem spadnul z nějakého asi 70. místa na nějaký 140. Takže a pak jsem tolik nehrál. No a od té doby jsem těch turnajů ještě úplně moc nehrál, nepřeháněl jsem se to. Soustředil jsem se na to, abych hlavně vyhrál tu republiku a i na to, že jsem ji pořádal, teďko zase spolupořádám to playoff, takže trochu ten můj hlavní zájem se trochu rozprostírá do více oblastí a objíždět turné od začátku roku až do konce už se mi možná ani tolik nechce. Mám teďko manželku a jsem ji rád doma, což je nezvyk, to jsem vždycky takhle nebyval, když jsem byl sám, tak to bylo jako super objíždět svět. Říkali v Budok Baru, že? No, takže tak to bylo super, ale teďko mě tady něco drží a jsem tady rád, takže na ty, jako bych hledal každý turnej, kam bych jel, to už se mi asi úplně taky nechce. Ještě ale se zeptám, abychom to porovnali třeba pro diváky, kteří slyší o squashi poprvé. Teď nedávno porazil Veselý Djokoviče. Je něco podobného možné ve squashi, že by světovou jedničku porazil hráč okolo stovky? Okolo stovky asi ne, ale okolo 20, 30 si myslím, že to na mistrovství si tam myslím, že porazil Angličan, který v té době byl kolem 20. místa pro nasazenou jedničku Egypťana v 16, takže to bylo asi jedno z největších překvapení v historii, protože takhle nízko porazený hráč světovou jedničku. To se neděje. Ne, a hlavně ještě na mistrovství světa, třeba na nějakém turnaji se to občas stát může, ale na mistrovství světa tam všichni jsou většinou v top formě a tam takovýhle překvapení moc často nebývají. Mimochodem, když se bavíme o squashi, jak starý je to vlastně sport? Starší, než se lidi myslí. U nás je to pořád mladý sport, protože první kurt tady byl postavený až v roce 89 po revoluci v hotelu Forum bývalým. Ale ve světě to je až přes 100, 120, 130, 140 let možná starý sport, který začal v Anglii nebo v Pakistánu. Tam existuje, přátelé se o tam dohadujou, jestli to bylo ve vězeních nebo na kolejích studentských, kde začali rámíčkem vozeť. Občas to bývá stejné, to prostředí. Bavíme se společně s Janem o historii squashe. Kdo je ale dnes tou největší nebo nejsilnější zemí ve squashi? Dnes je to určitě Egypt, který produkuje ty nejlepší hráče na světě. Mají hodně squashových škol a v každé takové mají až 500 dětí. Zatímco v těch našich je jich 15. Takže čím víc máš lidí na startu, tím větší šance na vychování šampiona. A je to pár let, co byl ve squashovém týmu v Egyptu hráč, kterého přímo podporoval prezident Mubarak. A ten hráč byl Amit Burada. Prezident byl jeho fanoušek a on byl světová dvojka. A v té době začal být squash opravdu populární a začal se hrát třeba ten turnaj u pyramid. Takže teď, když tam přijedeme, tak turnaj i my jsme vždycky v televizi. A je to opravdu velké. Lidé nás tam poznávají a je to úplně jiný svět tam dole.
Jaký typ nebo respektive somatotyp těla je tím nejlepším pro squash? Nebo je to jedno a já třeba se svými 2 metry a 100 kilogramy bych mohl být dobrý hráč? Musíš adaptovat své tělo a svou kapacitu. Nejprve potřebuješ pochopit tu hru, abys mohl začít dobře hrát a využívat svých předností. Například, ty jsi vysoký, takže bys toho mohl využít a svým rozsahem dosáhnout na spoustu míčků. Ale pak bys asi taky musel něco schodit a jíst více zdravě. Ale všechno záleží na tom, jak je kdo explozivní nebo elastický. Squash je kompletní sport a potřebuješ tohle všechno, včetně vytrvalosti a dobré psychiky. A to vše musíš do sebe zapracovat. Co jsou za specializity, nebo kam se vyvíjí trénink toho squashe za ty roky, co za těch 20 let už skoro, co hraješ? No, squash se strašně zrychluje, jako všechny sporty. A není to už asi ani vybavením, že před 30 lety se hrálo s dřevěnýma raketama, jako v tenise, takže od té doby, co se hraje tady s těma novejma, tak ta hra se zrychlila sama o sobě, ale poslední dobou právě ty hráči jsou daleko dynamičtější a ty Egypťani do toho přinesli úplně novou dimenzi, protože hrajou strašně útočně a to vychází i z té její dynamiky. Takže ta hra se strašně zrychluje a teďko, když... Co to pro nás znamená, že ti skáču do řeči? Pro zase lajky, kteří to vidí, když někde kolem toho jdou, že ten člověk hraje útočně. Tak hodně výměn ve squashi se, nebo co tak lidi mají pocit, co vidějí squash jako nějaký profesionálnější úrovni, že se odehrává, že ty hráči hrajou trpělivě dozadu a čekají na šance. Když to hrajou třeba blízko ke zdi, že trochu ten soupeř nahraje a pak útočej. A ty Egypťani útočí odevšad pořád. Mm-hmm. Takže ty nečekají moc na nějaký příležitosti, je to občas trochu jako takový sebevražedný, ale oni jsou tak rychlí a takhle hrajou od malička, že jsou na to navyklí, takže oni to asi ani jinak úplně neumějí. Ale pak speciálně ty mladí, ty dospělí, pak ta hra už tam se k tomu musí přizpůsobit a taky musí začít být trochu jakoby zodpovědný v té hře, že si to musí připravovat, že to nejde jako střílet tam z první. Ale ty mladší, tak ty jsou prostě, to jsou střelci a od začátku do konce to zkoušejí vyhrávat a jako dělají chyby samozřejmě, ale hrozně moc to taky trefují, takže díky tomu pohybu, který mají, který je hrozně dynamický a explozivní, tak si to ale můžou dovolit. My se bavíme pořád o těch Egypťanech, nicméně příští týden tady máme finále extraligy družstev, které budeme vysílat to samotné finále v sobotu 10 hodin 21. ale předtím ještě semifinále 20. Co tam bude za hráče? Na koho se můžou těšit domácí fanoušci? Tak za nás Bulldogy nastoupí na jednice Greg, na dvojce já, na trojce Petr Martin, což je česká dvojka, na čtyřce máme ještě posluhu z Německa a v semifinále budeme hrát se Stravem, kde na jednice mají Francouze Lucas Serm, to je Gregův spoluhráč z francouzského nároďáku, na dvojce Inda Maheše, na čtyřce mistra Maďarska až na čtyřce Čecha. Pravděpodobně, takže to bude takový mezinárodní semifinále. Takže hrát s Indem? Pravděpodobně s Indem. Jestli to bude všechno tak, jak je na papíře zatím, a bude tam nějaký překvapko, ale měl bych hrát s tím Indem a ten je kolem 40 na světě, takže ty zápasy v tom semifinále by měly být super. Mm-hmm. Gregu, vyhrajete tyhle semifinálové zápasy, protože jak slyším, tak to nebude jednoduché. Hrajeme proti dobrému týmu ze Strahova, který má pár kvalitních cizinců. Loni jsme proti ním nehráli, protože jsme vypadli už v semifinále. A oni to pak celé vyhráli. Ale letos je potkáme již v semifinále a myslím, že jsme ty nejsilnější týmy v lize a bohužel hrajeme spolu již v semifinále a věřím, že všichni budou skvěle připraveni. A ty hraješ s dalším Francouzem? Ano, Strahov má jednoho Francouze, který je v první třicítce na světě. Myslím, že náš i jejich tým je kvalitní.
a na každém setu i míčku. Při remíze 2-2 může záležet, takže se s tím nemůžeme nijak mazlit. Jak je možné, že v finále extraligy člověk by si řekl, česká extraliga jako nebude žádná světová soutěž a jsou tady takovéhle jména? Máte na to peníze, nebo je to pro ně důležité hrát takovéhle zápasy, nebo kde se vezmou ty kluci? Tak asi ten zájem nevychází úplně od těch kluků, že by toužili hrát za český tým. Je to spíš opačně, že ty týmy mají nějaké ambice a od toho se odvíjí, jaký hráče si chtějí přivést a můžou dovolit. Takže se to spíš takhle sešlo a možná i to, že my máme Grega a tím pádem už samo o sobě jsme docela silný, tak to motivuje ostatní týmy, aby se nám vyrovnali a díky tomu ten český skvoš to takhle může těžit, že se tady ukážou hráči, kteří by sem asi na ligu normálně jinak nepřijeli, že ty týmy jeden druhý tahnou se navzájem nahoru. Jaký je rozpočet takového skvošového družstva? No tak záleží, jestli to družstvo má Grega nebo ne. to je to hodně jiný, ale jako jinak to není to nic dramatického, je to v řádech možná stovek tisíc, jako ani ne, spíš desítek, asi normální tým bez cizinců, ale s těma cizincema už to bude v řádech asi stovek tisíc. Hmm. Je to lehké, nebo samozřejmě vždycky je těžké sehnat na ty peníze, ale je to lehčí, než to bylo třeba sehnat na skvoš peníze? No možná tím, že když se podílím na tom pořádání a jako prezentování toho skvoše trochu jinak, kdy mistrovství republiky dvakrát po sobě jsme dělali na skleněném kurtu v obchodním centru. Teďko právě bude ta finále té extraligy taky, což je něco, co bude poprvé, ale chtěli bychom, aby to takhle pokračovalo. Pozveme diváky, kde to bude? 20. až 22. 5. Arkády Pankrác. Arkády Pankrác. No, takže díky tomu, že ten squash se dostane k daleko více lidem, bude to O2 Sport přinášet živě, tak to jsou prostě asi nové dimenze pro ten sport, který pak tady ty věci všechny můžou být pro sponzory daleko zajímavější, takže do budoucna doufám, že by to těm týmům mohlo i tu pozici při schánění těch prostředků asi hodně zlepšit a zjednodušit. Mimochodem, všechny sporty si hledají cestu k divákům. Squash to dělá přes ty prosklené kurty, na kterém ty nejzajímavější místě si třeba hrál. Nejzajímavějším. Asi tohle už je dávno, ale když tady byl kurt postavený u Pražského hradu, to myslím, že mi bylo nějakých 16, tak tam jsme hráli exhibici a to byla paráda. A Greg asi má, bych řekl, nechci mluvit za něj, ale řekl bych, že těch pyramid to asi nic lepšího být asi úplně nemůže. Ty jsi hrál v prostkleném kurtu u pyramid, je to tak? Ano, všechny turnaje, co teď hrají, jsou již v prosklených kurtech. Ta myšlenka je v tom přinést squash mezi lidi. Takže například v New Yorku hrajeme na vlakovém nádraží a v Hongkongu v obchodních domech nebo v přístavu. Takže vždy se snaží dát ten kurt někam, kde prochází hodně lidí, aby si squashe všimli. To je právě to, na co jsem se ptal Jana, co je to nejzvláštnější místo, na kterém si hrál? Ani nevím. Jednou jsem hrál na střeše jednoho hotelu v Šanghaji. Pro mě to není zvláštní. Je to krásné a byl to takový palác a bylo to opravdu krásné a zajímavé. A není problém vidět ten míček, když je celý kurt ze skla? Ne, to není problém, protože hrajeme v noci, takže ten míček je dobře vidět. Ale i tak jsme na něj tak soustředěni, že nic jiného kolem sebe nevnímáme. Takže nemáš vůbec žádné problémy s diváky nebo s čímkoliv jiným. Já možná vysvětlím, jak to s tím kurtem skleněným funguje, protože na tom se hraje s bílým míčkem, celobílým. Normálně ten míček je černý. A funguje to tak, že správně by se mělo hrát co největší tmě. Ten kurt se nasvítí a v tom skle jsou takové keramické tečky, které, když se to nasvítí, tak se zevnitř trochu zvětší, zvenku se zmenší, takže my jako hráči nevidíme ven moc, nebo když budu koukat skrz, tak jakoby uvidím třeba obrysy, ale ještě když tam je ten míček, tak jsem úplně slučený ten míček, takže ven není vidět skoro vůbec a naopak lidi zevnitř vidějí a zvenku vidějí dovnitř normálně. Mm-hmm. Takže
to je jakoby rozdíl proti těm normálním kurtům a proto se hraje večer, aby když se hraje venku, se musí hrát večer, protože jinak by nebylo vidět nic. Rád bych se tě zeptal na mistrovství světa, protože Jan mi říkal, že jsi několikrát prohrál ve finále a první finále si hrál v roce 2006, kde jsi prohrál z 5 matchballů. A pak si prohrál další 2. Prohrál jsem celkem 4 finále. Celkově 4 šampionáty. Ano, naposledy to bylo v listopadu a bylo to mé 5. finále. A naštěstí se mi dařilo. A hlavně jsem vyhnal z hlavy stres a zapomněl na to, co se stalo dříve. A opravdu jsem věnoval všechnu energii a soustředění na to, co mám dělat. A ne přemýšlením nad tím, co se už stalo. Protože je jasné, že to je sen, který jsem měl od dětství, stát se světovým šampionem. A být tak blízko a tolikrát se zklamat, ti samozřejmě dá hodně stresu. Ale tentokrát jsem byl schopný se ho zbavit a soustředit se a dát veškerou energii do toho zápasu. A ne někam úplně jinam. Takže dalším cílem je vyhrát znovu mistrovství světa, nebo? Ano, mým cílem je nyní vyhrát další mistrovství v listopadu v Egyptě. A pak samozřejmě vyhrát tolik turnajů, kolik to jen bude možné. A snad ještě 2x nebo 3x šampionát, než skončím. To je můj cíl, protože můj sen se již naplnil a splnil jsem si vše, co jsem chtěl v životě i v kariéře. A teď chci jen tolik titulů, kolik bude možné. Poznávají tě lidé jako sportovní hvězdu? Poznávají ti, když jdeš třeba po ulici někde, nebo něco podobného? Ani ne, ale když jsem se stal šampionem, to jsem dělal hodně televizních věcí, takže to tak chvíli bylo. V restauracích a třeba na letišti, ale není to tak každý den. Samozřejmě hodně na letišti si toho všimnou, ale není to jak fotbalisti nebo hokejisti. Možná to tak jednou bude. Snažím se dostat squash do televize a třeba se staneme i olympijským sportem, což by hodně pomohlo. Byl by to velký zlom a my se na to snažíme hodně tlačit. A myslím, že když se to podaří, tak to třeba bude ten klíč k tomu dostat náš sport k daleko více lidem a také do televize. Okay. Poslední otázka. Kolik vydělávají ti nejlepší zkoušisté, abychom nalákali nový lidi? To je otázka na mě. No. No, ale nejlepší zkoušisté je Greg. Tak ty budeš mít přehled. No, tak asi ty nejlepší, není jako na prize money, něco tam můžou vidět jako, já nevím, řekl mezi 100-200 tisíci dolarama možná ročně, když by vyhráli většinu z těch turnajů, ale to je jeden, dva. Hmm. Ale většina z těch nejlepších má samozřejmě sponzory a ještě federace se o něj většinou docela dobře starají. Různý exibice, takže... Nějaký ligy exibice, takže myslím, že jako se asi nemá špatně, ale být tam mezi těma 5 nejlepšími je prostě strašně těžký. No. Fuška. Tak budeme věřit, že se to povede třeba nějakému českému hráči. Honzi, díky, že jste přišli. Greg, thank you, Derek Cumming. Děkujeme za pozvání. A vy se můžete těšit na O2 Sport 21. v 10 hodin ráno v přímém přenosu na finále Extraligy z družstev, jak věříme nebo doufáme, tak i s dvěma chlapci, kteří tady dnes byli. Pro dnešek je to vše a někdy příště, tak určitě zase nashledanou.